Vítám vás u tohoto videa. Dneska je to teda už ráno, nebo už dopoledne, už je 12. A já jsem se rozhodla, že udělám vám vlog, o kterém jsem ani nechtěla točit, ale asi to natočím, takže tady máte ode mě vlog. A bude tam cesta do Kolína, tady jsem u kolejiště už, a nákupy v Kolíně, ale bude tam toho málo, protože jdu s kámoškou. A takže těšte se, budu se vás často informovat tím, i když nebudu třeba mluvit, tak vás budu informovat tím, kde jsem, kde se pohybuju. A z Kolína na Kefuturu mám kousek, takže kdo ví, kde je Kolín, tak ví, kde, kam jedu a co tam jedu asi dělat. To neví skoro nikdo, nevím, jestli mě vidíte, protože jsem hrozně rozjasněna a teď mě vidíte. A já tam jedu teda nakoupit si plavky do Chorvatska, jdu tam nakoupit v oblečení. Dostala jsem teda výplatu, tak si chci něco koupit. No a o tom se vám až teda ve vlaku. Tak zatím čau. Prostě tvoje kámoška. Takže lidi je dneska docela chladno. Mám na sobě bikinu. To jste se mohli zvědnout předtím. Mám na sobě bikinu, ale mám kraťasy a mám tričko. Je mi chladno. Bylo mi chladno na ruce, když jsem vyšla z baráku, že se nezavřela balkon, tak jsem se vracela, takže jsem tak nemohla natočit. A šla jsem se ještě projít, protože jsem měla hlad a vybrat se peníze na kartě. 5 kg jsem se vybrala. Platit všechno kartou a tady ty 4 kg, co mám tady vrátím, takže na kartu asi nebudu. Za to, jakože nechci si tady utratit, ale já si chci ještě koupit jednu věc, kterou vám ukážu v mnohých věcech, ale vám ji teď řeknu. Tak je to kamerka za 900, takovou fakt vidím do vody. A udělat vám v Chorvatsku záběry z vody a chci si to připravit dát. Promluvím s tím s ním potom a dneska už je 12 a chci přijet domů tak kolem 5. 6. hodiny, takže budeme spolu na cestách a jo. Hlavně, kdyby se měla tu kamerku, tak ona se vám může točit klidně pod stromem. Když jsem s tím potom hned viděl, tak jsem to na rovnou řekla. Hele, to. 2 dny.
nemá. Já to natáčím. Nevypadá, že ho má. Jenom ten svůj. Ten svůj tak úplně bude. A natočíme na YouTube. A Belka. Teď vedeně nevím kam. No jdem k Tesku, ale tady se přesla v závod, tak ne. Ale má vybitej mobil. Má procent, že se domů nedostane. Až pojedem domů, tak si musím koupit lístek. Ne. Já jsem si píčo řekla jenom tam a spát tam. Jsme byli v DM-ku lidi. Každá dostala tašku. A to jsme si kupovali jenom fakt dvě miniaturky. A já jim mám plnou. No tam je kartečko. Ona je veget. Ona nic nejí. Ona je jenom zelený listí. Ona nic nežere, nežere maso, nežere vejce, nežere mlíko, nic. Ona je jenom zeleninu. A luštěniny, no. No. Prase. Jako neříkám, je to zdravý, ale... No, tady si nedé, víš. Takovou tu. Takovou tu cest... pohrybu. Je to šlapem. Už jsme u Teska. Adelka má radost. No, protože já si jdu koupit jenom do Teska pití. No a mohli jsme si ho koupit v Penny. Teda v Penny, v Bile. V Tesku, ve Futuru. No ale my se svezem vláčkem, lidi. Neujel. Je 15:25. Koupíme si prasátko. Už by to chtěla, aby se nezasmrádlo vás ze starým. Ne, tenhle. Jo, pamatuju, když jsme tam nosili. Já měla do pátý space camp. Lidi, Adelka nejí maso a
A ono to vypadá, kdyby to byl prasklý ten displej. Já nevím, co mám s displejem, ale nevadí. Lidi, my jsme šli do blbýho Teska. Jenom kvůli pití. Lidi, všechno v pohodě. Mama kráva, to jsem já. Já to řeknu takhle, ještě jsme úplně do Teska, úplně na píču, protože jsme šli jenom kvůli pití, protože mám žízeň, ale tak jako, víte co, a nevýhoda malých lidí, že nedosáhnete nikam. A výhoda velký stejný. Já si myslím, že tak taková, že bude drahá. Já jsem si vybral pití, tak já vám asi vybral papuníka, ne? Opičáku. Speciální výživa, tam se a ten hodí. Jdi za ty. To by jsem si nikdy nekoupila, jako jo, je to dobrý. Měla jsem to jednou, ale... Já tady úplně... Počkej, tohle, no. Tohle určitě. Já už ho tady hledala včera prostě. Aby se tady zahrnuli. Jako abysom to ochutnala, ale dělá to drahé. Je to dobrý, strašně. Nápoj si říš. To jsou všechny litry a mě by zajímalo, jak mají to slavu. Teď to koupíme na půl. Mám doma to nic. Už jsme ve speciální výživě a Adelka tady koupila nevím co. Špinát a banán a udělám si koktejl. No, Adelka ty její koktejly. A mě tady nemáš. Tady máš čokoládu. Lidi, koupíte si čokoládu za 30 Kč a tady máte čokoládu za 60 Kč. Jako, je to bio. Nemaj. Nevedou, vedou čí já. Lidi, já jdu platit. Lidi, my jdem. Vybrala jsem si pití. Koukou, Adelka. Nesmíš, jo. Hele, jednu za čas, jo. Nedělej, kup si. Hele, ty máš zase nějaký ten tvůj... Tak kup Zero. A Zero nemaj. Nemaj, ale toho byla fakt. Dělej. Ale to je malá. No, já mám 75. Hele. Ja, ja.
Hele, mám tě hlídat. Hele lidi, nevím, kde jsem to vzala, asi tady. Někam postavím. A lidi, beru si tady za 25. Čebu to na ten blondětej šla. No. Tak to je můj strejda. Jo. Oni bydlej tady v Kolíně. Hele. Nevěděla